Top 5 milionáři, kteří přišli o všechno. To prečo? Vítejte u dnešního videa. Hazard, kurvy, drogy? Stává, že se stanete miliardářem a za pár let skončíte pod mostem, zní celkem nepravděpodobně. Ale i to se některým lidem stalo. Byli byste překvapeni, jak snadné je utratit 100 miliony během několika let. Ať už za zbytečné věci nebo vlivem investičních chyb. V dnešním videu se podíváme na 5 lidí, bývalých miliardářů, kteří celý svůj majetek ztratili. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. To mě jeblo. Páté místo. Patricia Kluge. Patricia Kluge, co spravila Patricia Kluge? Příběh Patricia Kluge je typickým klišé, kdy se krásná mladá žena provdá za bohatého staršího pána. Majetek Johna Kluge v roce 1990 dosahoval výše asi 5 miliard amerických dolarů. A když se s ním Patricia rozváděla, podle zdrojů dostala majetek ve výši asi 1 miliardy amerických dolarů, včetně rozsáhlého venkovského panství ve Virginii. Patricia své nabité bohatství však nezvládla ukočírovat. Investovala do založení svého vlastního vinařství, do nemovitostí a dále si půjčila 65 milionů dolarů na výstavbu několika luxusních domů. Na co si musí člověk požičovat 65 milionů, když má miliardu? Za účelem pozdějšího prodeje. Bohužel jí do karet moc nehrálo. Veskerer serus. Veskererko, nejlepší je na tomto, že ty ma nikdy neoznačíš a já tě vždy prečítám. Časování, kdy finanční krize v roce 2008 způsobila pokles poptávky po jejich vínech a Patricia nebyla dále schopná splácet své půjčky. Nakonec rozprodala veškerý svůj majetek, včetně panství s vinicemi. Podle New York Times jí v roce 2017 zbylo nějakých 2,6 milionů dolarů, se kterými se pokouší obchodovat se šperky. Tak z miliardy jebla na 2,6 miliona čet. Ty koko, to je otrasné. Chalani, musím vám ukázat jednu konverzáciu. Musím. Vydržte, mám to screenshotnuté. Tak to mi to tu priletelo, tak jsem si to musel hned screenshotnout. Aj. Iní fešák z teba. Iní. Takže iní fešák z teba. A já jsem mu napísal, že kámoško, tu gramatiku nemyslíš vážně, že to nemůžeš prostě vzít vážně. Tak hneď mi takto spravil deň včera, ujebala jsem se jako kot. Iní. No, tak čo vám na to poviem, no. Iní. Ale jako vtedy jsem byl fakt iní fešák. S tím čírom. Kosmi, děkuji za 13 měsíců, 13 jsem to robil sem, za 13 jsem to rozdíl, nebo čekáte se pre kosmího, kosmi. Děkuji. Za 13 měsíců, chat, jdeme dále, klik. Kosminový, tak zpět. Místo, Aiky Batista. Aiky, chceli byste zvolat Aiky? Já ne. Aiky Batista byl obchodník a ropný magnát, který se díky těžebnímu průmyslu stal nejbohatším Brazilcem a 7. nejbohatším člověkem na světě. Jeho hodnota majetku se odhadovala na 34,5 miliardy amerických dolarů, ale vychloubačná povaha a hamižnost se mu nakonec stala osudnou. Jak se později ukázalo, Batistovy parcely údajně přetékající ropou jí ve skutečnosti měly velmi málo a obří investice, na které si ve svém velikářství bezstarostně napůjčoval, najednou nebylo z čeho splácet. Cena firmy, která byla nafouknutá jen kvůli očekávaným ziskům, nikoli reálnou produkcí, splaskla jako když praskne bublina a ze dne na den Batista přišel téměř o vše. O rok později se dokonce dostal do dluhů ve výši až 1 miliardy amerických dolarů. V roce 2018 byl nakonec odsouzen k 30 letům vězení za korupci. Če to jak bolí, tak je to ono. Osudy. Tak vlastníš 36 miliard a prejebeš to a ještě aj za korupci tě normálně uznají vinným a dostaneš nakonec 30 rokov v base, kde tě bude švácat nějaký plnoštíhlý černoch. No ježiš, mne je zle. To je strašné, ty kokot. To je strašné. Poliak, ahoj. Třetí místo. Rodriguez, true. Sean Quinn. Sean. Finanční krize v roce 2008 dovedla mnoho společností a majetných osob k bankrotu. A jedním z těchto lidí byl Sean Quinn, který byl kdysi nejbohatším člověkem v Irsku s majetkem ve výši 6 miliard dolarů v roce 2005.
Z malého podnikatelského subjektu postupně vybudoval holdingovou společnost Quinn, která se zabývala průmyslem, nemovitostmi nebo finančnictvím a svůj podíl měla i v Anglo-Irish Bank. Po prasknutí irské realitní bubliny došlo ke kolapsu banky a jejímu znárodnění. Quinn tak přišel o zhruba 3 miliardy amerických dolarů, dostal se do dluhů a vyhlásil osobní bankrot. V roce 2012 si také odseděl 3 měsíce za pohrdání soudem. Mně je zlé to, fuj. Druhé místo, Bjelgorful Godmundsen. No, to bol Slovák, chalani. Ty kokot. Som skúsil len toto prečítať, hovorím normálne. Som mal krč v jazyku. No nič, púšťam to, meno mu neprečítam, bohužiaľ. Bjelgorful Godmundsen byl vlak. Kto? Druhé místo, Bjelgorful Godmundsen. Bjelgorful Godmundsen. Ešte raz, ticho. Druhé místo, Bjelgorful Godmundsen. Bjelgorful Godmundsen. Chcel by si, počúvaj, Entrix, chcel by si zavolať by... Tak. Druhé místo, Bjelgorful Godmundsen. Bjelgorful Godmundsen. Chcel by si zavolať Bjelgorsen. Entrix. Čo? Kokočak, si predstav, že ideš nejakej babe normálne, spoznáte nejaká baba a ideš sa aj predstaviť, ak kokot, kým to vykokceš normálne, tak vybavené, aj po party. Konec, party, doma, všetko. No a Entrix, hej? Ty kokot. To by som asi nechcel. Asi nie. Godmundsen byl vlastníkem islandské Landsbanky, kde držel většinový podíl. Tento islandský podnikatel byl též fotbalistou a chvíli dokonce vlastnil britský fotbalový klub West Ham United. V roce 2008 se stal druhým islandským miliardářem a během jednoho roku se dostal do žebříčku Forbes jako 1014. nejbohatší člověk světa, načež kompletně zkrachoval. Z celého majetku ve výši přes 1 miliardu dolarů Forbes nyní uvádí majetek 0 amerických dolarů. Důvodem jeho pádu byl islandský bankovní krach a znárodnění Landsbanky. Jeho syn na druhé straně, Thor Bjelgorful, který Thor také přišel o celé své bohatství během finanční krize, získal svůj status miliardáře nazpět už v roce 2015. Thor je tak dosud jediným islandským dolarovým miliardářem. To je úletnictvo, no. První místo, Vijay Mallya. Vijay Mallya byl indický miliardář, který svůj majetek získal výrobou a prodejem alkoholických nápojů. Byl také známý svým extravagantním životním stylem a nikdy nekončícími večírky. Dobrý styl. Vlastnil... Dobrý styl má. Také dnes již zaniklou indickou leteckou společnost Kingfisher Airlines a ta odstartovala jeho strmý pád na dno. Počínaje rokem 2012 si Mallya začal půjčovat nemalé částky na udržení své letecké společnosti nad vodou. Později, aby byl schopen umořovat dluhy, odprodával svoji mateřskou společnost United Spirits, která byla hlavním zdrojem jeho příjmů. Nakonec byl obviněn z praní špinavých peněz, podvodů a dlužil bankám přibližně 1,3 miliardy amerických dolarů. Před spravedlností pak utekl do Velké Británie, kde se dodnes drží zuby nehty, aby nebyl vydán zpět do Indie. To je úletnictvo, že blázen, čo má normálně miliardy, tak dokáže takto člověk.